Jarmilko? Ano, pane továrníku? Dneska mi nějak nejde práce od ruky a potřeboval bych se trošku rozptýlit. Nechcete vyhledat nějakému zaměstnanci, pane továrníku? To by vám mohlo zvednout náladu. Fajn. Přepojte mě do slévárny. Slévárna. Moment. Předám pana továrníka. Jeden je na drátě. Tak co? Makáte? Makáte? No, ano, pane továrníku, makáme. Tak sebou koukejte mrskat, vilíný vši. To ti povědá. Tak pozor, pane továrníku. Mluvíte s prvním předákem druhé slévárny. Ty umouněný jeli to, co si to o sobě vlastně vůbec myslíš? Nejsem jen tak někdo, pane. Můj otec pomáhal vašemu panu otci zakládat podnik vašeho pana bratra. Tak dost řečí. Na tyhle sentimentální blafy není nikdo zvědavej. Zdvihni ten svůj línej zadek, popadni ty svoje špinavý pracky do někde nějaký klacek a začni s ním hezky rychle píchat do ohně. Nebo co to tam dole vlastně děláte. Rozuměl? No, ano, pane. Jinak bych tě musel přeřadit na strusku. A to bys asi nerad, co? To bych opravdu nerad, pane. No tak vidíš. Jarmilko? Ano, pane továrníku. Myslím, že to pomohlo. A propo, udělejte mi jednu kávičku, ano? Jistě, pane továrníku. Jarmilko? Ano, pane továrníku? Dneska mi nejde práce nějak od ruky a potřeboval bych se trošku rozptýlit. Je tady první předák druhé slévárny, pane továrníku. Nechcete s ním promluvit? Pochybuji, že by mi to dnes nějak výrazně zvedlo náladu. Už tu čeká 2 hodiny, pane továrníku. Co chce? Prý, abyste mu naplival do obličeje. Co je to za nesmysl? Ať jde makat! Nemám na něj náladu. Říkám mu to celou dobu, pane továrníku. Ale je to mezek. Neodejde prý, dokud mu nenaplijete do obličeje. Tak dost. Ať si se mnou nehraje. Ať zvedne ten svůj línej zadek, popadne nějaký klacek a jde s tím hezky rychle píchat do volně. Slyšel jste, pana továrníka? Slyšel, paní sekretářko, ale já nemůžu. Jak to? Pan továrník mě potkal dnes ráno u brány a řekl, že má 100 chutí mi naplivat do ksichtu. No a co je na tom divného? Nic, ale mám strach, že když to neudělá, bude mě chtít přeřadit na strusku. Tak ho slyšíte, pane továrníku. Tak o tohle mu teda jde. Máš strach, co? Mám, pane továrníku. Zavři oči. Můžeš jít. Tak to vidíte, Jarmilko. Proletariát buržoazii nikdy neporozumí. Co s ním, pane továrníku? Přeřadit na strusku. Na tu nejstruskovatější. A propo, uvařte mi jednu kávičku, ano? Jistě, pane továrníku. Zas Bůh, Marie!
Představ si, co se stalo. Taková hamba. Nehoráznost. Pan továrník, ten teda nemá vůbec žádné zábrany. Znáš Valeše? Chudák Valeš. Neříkej, že neznáš Valeše. Co? Valeš přeci jeho děti. Chodí s našimi dětmi každý čtvrtek do dělnického spolku. Na polévku. Chudák. Tak Valeš včera přišel z šichty domů. A hádej koho, našel se svojí starou v posteli. To se budeš divit. To neuhádneš. Pana továrníka. Jak to je mohl pan továrník Valešovi udělat? Teď Valeš je přece první předák, první slevárny. A nejen to. Valešův otec pomáhal otci pana továrníka společně s mým otcem zakládat podnik jeho pana bratra. A Marie, víš, to je na tom nejhorší, že Valeš neřekl ani slovo. Ještě uvařil panu továrníkovi kávu a přinesl mu ji do postele. Ale já vím náhodou, proč Valeš neprotestoval. Protože kdyby protestoval, pan továrník by ho okamžitě přeřadil na strusku. Jenže já ti něco řeknu, Marie, co je moc, je moc. Stát se to mně. Pěkně bych mu to vypavil. Struska, ne struska. Člověk přeci musí vědět, kam až může ustoupit. A kam už ne. Nemám pravdu, Marie. Pane továrníku? Jak to, že nejsi v práci? To už ti skončila šichta? Končila. No jo, pravda. Asi budu muset dělníkům prodloužit pracovní dobu, viď, Marie? Nebo přeřadit pár nepohodlných elementů na strusku? To snad nebude třeba, pane továrníku. Mimochodem, nedal byste si kávičku? I dal. Dvojitou. Jo, pro Marie vem taky jednu.